Tak, ahoj, já jsem Renata, já vás vítám u dnešního videa. Předem chci říct, že nejsem odborník na kočky, ale ukážu vám, jak trénujeme s dvouma kočkama, které se nesnášely, které prostě šly po sobě, málem se zabily a tím, že spolu trénuju, spolu papaj, tak jim to prospívá. No a trénujeme vlastně na target, na míček, který mají za úkol se ho dotknout a na klikr, kterým se to vlastně to, co po nich chci, tak jim to potvrdím, že je to dobře a že následuje odměna. Takže půjdeme na to a já vám ukážu, jak trénujeme. Tak, tohle je kocourek Filipek, s kterým trénujeme. A tamhle je kočička Baruška, s kterou trénujeme. To jsou zrovna ty kočky, které se nesnášely. Takže vám ukážeme, jak trénujeme. Tohle je ten target. Dáme si klikr na levou ruku. Tak. Tak a přivoláme Barušku. Baruško, pojď. Barví, tady. Dotkne se ta toho targetu a dáme jí pamlsky. Tak, Baruško, ne? Tak. Filipku. Filí. Pojď. Tak, dotkne se. Tak. A dostane. Tak. Tady máš. Vymáčkla jsem ti něco, nevymáčkla. Tak, počkej, on to nejde. Tak, zkusíme jiný, Filipku. Viď? Tak, tady máš to. Tak. Papaj, Filip. Tak, Filipek, papa. Tak, až do papa a koukne na nás, tak můžeme mu dát nějakou práci zase. Zase nějaký úkol. Tak. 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 Filip, pojď. Tak, zase se dotknu. A zase mu dáme. Tak. Tak, Baruško, pojď. Bary. Tak, Baruška se dotkne. Tak, a dám jí pamlsky. Tak. Tak, mezi tím nám dopapal Filipek. Jo. Tak, Filip. Tak, ještě ne. Tak, Filip, pojď. Už víš, že tam máš skočit, viď? Já už jsi tam skočil sám úplně. Tak, ne. Tak. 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 Ještě papa. Ještě na nás nekouká, tak Filip, pojď. Tak, a dáme ti něco jiného třeba. Toto. Tak. Tak, pojď. Tak. Dotkne se. Tak, dostane pamlsek. Tak, teď zase dáme Barušce. Tak, Baruško, pojď. Baruško, pojď. Tak, šikovné. Tak, tady máš. Na. Baruška. Tak, tady pojď. Tak, tady máš. Na. Tak. Tak, teďka pojďme za Baruškou. Baruška se dotkne targetu. Tak. A dáme jí dobroty. Tady Baruško. Tak. Filipek už čeká. Tak, Filip. Tak. Tady máš Filipku. Tak. Tak, už dopapal. Tak, Filip. Filip, pak.
šikovnej. Učičáček šikovnej. Tak. Baruška, Bary, pojď. Tak. A tady dostaneš na... Tak. Tak Filipe čeká. Tak Filip, pojď. Tady pojď, tady pojď, pojď. Šikovnej. Tak. Tak, teď zkusíme s Filipkem sedni, povel. Takže se ho zkusíme nejdřív přivolat. Tak, Filip, pojď. Tak, šikovnej Filipek. Pojď, Filipku, sedni. Tak. Tak, počkáme, až budeme mít jeho pozornost, až se na mě podívá. Tak, pojď, Fili. Tak. A pan se dostane. Jo, ten ti někam... Kde ho máš už tady? No. Tak. Teď si sednul sám, takže to neplatí, jo? A že vždycky, když řeknu já, tak to platí. Jo? Teďka mu nic nedostane. Tak, Fili. Sedni. Teď to platí. Teď dostane pamlsek. Tak, Filipku. Filipku, tak teď to zase neplatí, jo, musíš se zvyknout na to, že to platí jenom, když řeknu já, viď, Feldo, že dostane dobrotu, tak, tak Filipku, tak musíme počkat, že nás mrkne, tak Filip, pojď, tak tady máme zase dáme něco jiného, třeba toto, Baruška chce taky, viď, Baruško? Já ti pak dám taky, jo? Tak. Tak, Filipku, pojď. Pojď. Tak, zase zopnu burger. To. Tak. Filipku. Filipku. Půjdeme sem, pojď. Tak, sedni. Tak, to bylo hezký. Tak, dostaneš odměnu, Filipku. Mňam. Tak. Tak, teď ukážeme, jak s Filipkem děláme pác. Tak, Filip, pác. Šikovnej, Filipek. Tak, šikovnej. Šikovnej. Tak a vždycky mu to odklikneme klikrem, že to udělal správně. Tak, Filip, pac. Tak. A vidíte, že to Filipek rád trénuje sám, že to není žádný nátlak, ale že to je opravdu pro něho zábava. Tak, Filip, pac.
Růžka už nechce pamlsky, tady to nespapá jako Filipek. Tak, Filipac. Tak ti dám něco jiného, ne? Třeba ty to. Jo. Nás vlastně všechno to trailování učí odbornice na kočky, Klára, takže od ní se učíme nějak, tak se snažíme spolu s Filipkem. Tak, ještě to nedopapal, tak počkáme, až to dopapává všechno. Tak, Filipku. To je dobrota, viď? Tak. Tak, Filipac. Skoro. Tak. Tak, teďka vám ukážeme s Filipkem, jak hrajeme hlavolami. To je taky dobrý pro kočičky, aby zaměstnali hlavu a byli unavnebený a pak nezlobili. Tak, Filipko. Ukaž, kde to je, ukaž. Tady je to. Tak, šikovné. Jsem ti napověděla, viď? Tak mu to říct, takhle posunem. Tak, šikovný Filipek. Šikovný, ukaž. No ty to jsi chytrý. Tady to máš. Ty jsi chytrý. Tak, tady. Tady je to. Nápověda. Tady. Tak, šikovný Filipek. Šikovný. Šikovnej. Snížíme to rámec. Šikovnej Filda. Tak, Fildo. Tady. No, vidíš to, ty jsi šikovnej. Tak. No, ty to víš, kde to je, viď, Filipku? Tady. No, vidíš to, jak jsi chytrej. No ty to víš, kde to je, viď? Tak, ukaž. Tady, tady. Tak jo, tady, tak. Tak, ukaž. Tady, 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 tady. No, ty jsi chytrej, šup. Ti to stížíme? No ty jsi chytrý. Tak. Filipku. Ne. Ano, správně. S kočkou se trénuje kratší dobu, kočka se nedokáže díl soustředit, jak 1/4 hodiny a tak, a určuje si ten trénink sama. Že když ona chce trénovat, tak trénuje, a když odejde, tak taky nechám a prostě netrénuje se. Jo. Tady, Filí. Filipku, tady. No jo, ty jsi chytrý. Filipkovi se dneska nějak chce trénovat, nějak ho to baví. Viď, jak ho to baví, Filipka. Tak, ale něco tam kočičky škrabaly na dveře, takže Filipka to trošku jako, že co se děje, že jo, tak. To je poslední, Filipko, jo, poslední hra. Tady, tady, tady až, hele, tady až, tady, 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 tady. Tady, tady. Tak, šikovně, je.
to je moje kamarádka, která všechno natáčí toto. Ahoj. A ještě máme tento hlavolam, máme různý hlavolamy teda. Dohromady máme 6 koček a Filipek s Baruškou trénujou povely a na target. A ostatní si hrajou právě vedle místnosti s tímto hlavolamem. Tak Péťo, vysvětli, jak to vlastně funguje všechno. Funguje to tak, že kočička musí vydolovat tady z toho hlaholamu ty dobroty, tím se vlastně zabaví, dolují to většinou pacičkama nebo i čumáčkem, tlamečkou a je to pro ně taková zábava, že prostě u toho se musí snažit o tu potravu, no, takže je to zabaví. Přesně tak a Filipek vám zrovna ukáže, jak to vlastně v praxi funguje. No. Ono to pro ty kočky taky není úplně jednoduchý, takže vlastně všechny naše kočky se nějak zabaví, mají nějakou činnost. No, jinak vám děkuju za pozornost a budu se ještě těšit při dalším videu a mějte se moc fajn. A ahoj, zkuste taky trénovat s kočkama, je to pro ně zábava, zabaví je to a je to super, případně vám i poradí Klára. Jak všechno začít a tak, takže moc děkujem a ahoj. Ahoj. Ahoj.